Jsme na začátku dalšího dílu pořadu Praha v pohybu, ve kterém si každý sportovní fanoušek najde to své. U televizních obrazovek vás i tentokrát vítá Lukáš Kubát. Dobrý den. Praha hostila nejprestižnější a hráčsky nejatraktivnější turnaj ve freestyle fotbale, takzvaný Super Bowl. Zúčastnilo se ho kolem 300 hráčů. Velké finále a závěrečná show se odehrála na Letné. Freestyloví hráči z 54 zemí světa se sešli v Praze, aby se utkali na otevřeném mistrovství světa. Finalisté pak předváděli své umění na místě s krásným výhledem na naší metropoli, u metronomu na Letné. Neobvyklé sportovní klání přilákalo řadu návštěvníků, a to i těch, kteří měli původně namířeno úplně jinam. Já jsem šel původně na Letní Letnou, ale vidím tady křik, tak se jdu podívat a líbí se mi to. Vypadá to výborně, no, jsou šikovní a vůbec tomu nerozumíme, ale je to playoff, takže to je i pro hloupí. Freestyle fotbal je vlastně, že každý hraje sám za sebe a je to specifický sport, který se teprve rozvíjí ve všech zemích. Freestyle fotbal v poslední době získává na popularitě. Jeho historie se ale píše už hodně dlouho. Jeho původem není nic jiného než bravurní rozcvičky světoznámých fotbalových hráčů, kteří si před zápasem trénují svoji techniku. Časem se z rozcviček vyvinul samostatný sport, kde nemá kreativita žádné hranice. Je prostě free, což je pro mladší ročníky lidí obou pohlaví přesně to pravé. Nemusí poslouchat píšťalky rozhodčích či respektovat pokyny trenérů, jen si užívají radosti z pohybu. Praha freestyleové hráče přitahuje jako magnet. Konalo se tu nejen historicky první mistrovství Evropy v roce 2010, ale také úplně první mistrovství světa o rok později. Možná je to tím, že v Česku se tento sport začal rozvíjet už v roce 1975 a věnovala se mu řada našich fotbalových hvězd. Věra Dušková, Televize Praha. Sportovní hala Královka patřila mažoretkám. Těch se tu v 5 dnech světového šampionátu vystřídali 3000. Soutěžili ve 20 disciplínách a 4 věkových kategoriích. Konec prázdnin patřil ve sportovní hale Královka mažoretkám. Světový šampionát jich hostil několik tisíc ve všech věkových kategoriích. Soutěžilo se jak v takzvaných malých formách, tak i ve skupinách. Dnes na tady této soutěži se soutěží ve 4 věkových kategoriích. Kadetky 8 až 11 let, juniorky 12 až 14, seniorky 15 až 26. A v té nejstarší kategorii, která se jmenuje Grand Seniori, je to 27 let, horní hranice omezená není, ale ta je jenom pro skupiny. Výkony mažoretek byly jako vždy ohodnoceny ve 3 oblastech. Práce s náčiním, pohybová průprava a choreografie. A sestava, která je postavená, má být vyvážená. Nemělo by jedno přesahovat přes jiné. Soutěžící hodnotilo celkem 5 porotců a jeden technický rozhodčí, který dohlížel na časomíru a počítal pády náčiní nebo přešlapy. Protože mažoretky dnes nejsou už jen o dechovce, ale také o moderní muzice, baví tento sport čím dál víc děvčat. Mě baví nejvíc, že to není jenom obyčejný tancování, ale že to je vlastně i s tou hůlkou a je tam gymnastika, je to vlastně všechno v jednom a není to úplně určitý prostě styl tance. Mě určitě ten tanec prostě, jak se to může i procítit a celkově ta práce s hůlkou. Mě asi nejvíc, jak prostě můžeme mít spolu ty sestavy a lépe se taky poznáme a prostě jak to může, prostě ten tanec. Světového šampionátu se mimo našich soutěžících zúčastnili také například zástupci slovenských, polských nebo ruských týmů. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Pořad Praha v pohybu pokračuje dál. Teď vám představíme jeden netradiční sport, který si můžete zahrát v podstatě kdekoliv. Je jím roundnet. Jeho výhodou je, že není náročný na techniku, takže se ho naučíte během chvíle. Malá síťová trampolína a gumový míček.
To je základní vybavení pro neobvyklou hru s názvem RoundNet. Tato na první pohled bláznivá aktivita, kdy hráči proti sobě odbíjejí míč odrazem od sítě trampolíny, si získá mnoho příznivců po celém světě. Z původně plážové zábavy se tak stal i oficiálně uznávaný sport, který si získává mnoho příznivců kvůli své dynamice a jednoduchosti. Tak rozhodně největší výhoda je, že ten sport můžete provozovat kdekoliv. Nepotřebujete žádný velký prostor, takže to rozhodně největší výhoda plus další největší výhoda je, že ten sport se strašně rychle naučíš. Základem jsou dva týmy po dvou hráčích. Vždy mají tři doteky na to, aby odbili míč na soupeře. Hraje se na dva sety do 21 bodů. Proto je RoundNet většinou přirovnáván k beach volejbalu. Můžete se volně pohybovat okolo celé té konstrukce a samozřejmě nehrajete přes síť, ale hrajete do sítě. Takže jakmile hráč RoundNetu odehraje míč do sítě, je to ekvivalent odehrání míče přes síť ve volejbale. Při této hře je povoleno hrát libovolnou částí těla s tím, že nejpřesnější úder je vedený dlaní. Tento sport je tak velmi dynamický a kreativní a stal se oblíbeným i mezi ženami. Baví mě, že je to takový svižný, rychlý, samozřejmě u toho spálíš jako kalorie, což jako holka ocením samozřejmě. Trošičku bych řekla, že to i tu postavu rýsuje, jako uděláš u toho docela dost dřepu. Profesionálové mají většinou dlouhé výměny, které jsou doplněné různými skoky a výpady. Nejlepší terén pro tuto hru je tak písek nebo tráva. Zásadní rozdíl je taky v tom útoku, že profesionální hráč dokáže trefit pod jakýmkoliv úhlem a krátkou dlouhou. Celý set vybavení je z lehkého a pevného plastu a zabírá poměrně málo místa. Je tak lehce přenosný a rychle složitelný. Pražané si mohou RoundNet zahrát třeba na louce, v parku nebo tělocvičně. David Vilček, Televize Praha. V Praze proběhlo mistrovství světa mužů a žen v intercrossu. V rámci závodu se vůbec poprvé uskutečnil také dětský turnaj Kids Open, který by se v budoucnu měl stát součástí každého mistrovství nebo světových her. Ve sportovní hale Hammer v pražském Braníku se odehrálo mistrovství světa v intercrossu. O pořadí v základních skupinách se tu utkalo 15 týmů. Přijeli týmy z Kanady, Němky a máme tady český reprezentační tým a české juniorky. Na mistrovství světa jsme vybírali hráče převážně z extraligy a z nejlepších týmů, který hráli v finále. Budou hrát dvakrát každý s každým a pak z toho vylejzá playoff, kdy hraje první dva o první místo a třetí, čtvrtý hrajou o třetí místo. V české lize máme svoje české pravidla, tohle je přece jenom šampionát světový, takže používáme mezinárodní pravidla. Základem je střelit branku a hraje se to 4x12 minut. Intercross je halová verze lacrosu, který pochází pravděpodobně od severoamerických indiánů. Podobně jako třeba v hokeji spolu soupeří dva týmy a hraje se na dvě branky. Česká republika zná čtyři formy tohoto sportu. Na mistrovství světa v Praze se diváci mohli přijít podívat na jedinou bezkontaktní verzi. Je to hra, ve které se střílí poměrně často. Je to o tom o střelecké kapacitě těch hráček a o tom, jak jsou dobrý golmanky, takže já myslím, že máme nejlepší golmanky, co můžeme mít a střelkyně taky, takže prostě do toho musíme dát všechno. No? Před dvěma lety se český tým zúčastnil mistrovství světa v kanadském Montrealu a i přes prvotní obavy z domácího týmu se nakonec podařilo soupeře porazit. Své vítězství chtěli Češky obhájit i letos na domácí půdě. Zatím se rozhráváme. Měli jsme celkem málo tréninku před zápasama v celku a zatím si zkoušíme různé taktické pokyny a jak nám to lítá, hází, takže zatím začátek, zatím to jde. I přes slabší tréninkovou přípravu se nakonec českým hráčkám podařilo vybojovat titul nejcennější. A nejen jim, zlato si z turnaje odnesla i naše mužská reprezentace. Letošní mistrovství navíc nabídlo vůbec poprvé i turnaj dětí Kids Open. Ten by se do budoucna měl stát stálou součástí všech světových her. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Čas pro sportovní magazín Televize Praha vypršel. Přeji vám příjemné pokračování dne a naviděnou u příštího dílu. Sportu zdar.